Ahojky, já jsem Katka z kanálu Zvířecí tlapky a vítejte u dnešního videa. What we do here is go back, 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 back. Toto video je takový spíše netradiční, jelikož většinou teda natáčím naučná videa, ale toto video tedy bude spíše sloužit pro pobavení. Takže tak a jdeme na to! Nejdříve jsem vanilce tedy zabalila a potom jsme samozřejmě vyrazili. Cesta autem nebyla moc úžasná, jelikož bylo celkem vedro, ale Vanilka si to velmi užívala. Jo. Takže přišla za náma Kýťa a teďko už vidí Vanilku. A je to teda normálně jako divoká kočka, ale prostě máme ji jako ochčenou a chodí sem prostě. A Kýťa se jmenuje, protože vypadá jako naše Kýťa, co vlastně máme doma. Už bohužel nastává čas odjezdu. Takže já už balím a Vanilka tam ještě běhá. Už jsem teda měla zabaleno, Vanilku jsem dala do přepravky, ale potom se stala jedna brutální věc. Ano, Vanilka mi utekla. O ne! Králíku! Nezdrej! Nezdrej! Ne! Bohužel to dopadlo, takže jsme museli odjet bez Vanilky. Cože? Já jsem myslela, že uteklo. Jak se tu vzala? No jo, to jsou ty králíci. Ty nikdy nepochopím. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, že jste se pobavili a já se s vámi loučím a ahoj!